Začátky samozřejmě byly těžké, když jsem začínal v 16 letech pískat přes okresní přebor, kde jsme vlastně pískávali sami a řídili jsme zápasy, kde bylo strašně náročné ukočírovat 22 dospělých chlapů. To člověka zocelí, samozřejmě byly myšlenky, že kolikrát, že s tím skončím, protože výhrušky, ale zase potřeba nějaká psychická odolnost, která mě zocelila a to jsem pak využil v pozdější kariéře. Postupně přes krajský přebor, třetí ligu až nakonec do té ligy a jsem vlastně rád, že jsem se mohl zúčastnit profesionálního fotbalu. Já jsem hrál na vysoké úrovni vlastně dorosteneckou ligu, zranil jsem se a věděl jsem, že už jako fotbalista nemůžu nikdy dosáhnout, se podívat do ligy, zúčastnit se profesionálního fotbalu. A napadlo mě stát se rozhodčím a to byl vlastně můj cíl, dostat se do profesionálního fotbalu jako rozhodčí. Doma sedím u televize, koukám na ligový fotbaly, říkám si, jednou bych tam chtěl třeba být jako rozhodčí. Takže měl jsem cíl se dostat do ligy, pak když jsem byl v lize, tak zase cíl byl stát se mezinárodním rozhodčím, všechno se mě splnilo. A tady to číslo je pro mě to jenom číslo ve statistikách. První zápas si pamatuju, jak dneska byl to Zlín Kladno, byla hrozně velká zima. A měl jsem tam zkušený lajnaře Toníka Kordulovýho a Pavla Peřinu. Když si vzpomenu 16 let zpátky, tak je to úplně de facto jiný sport. Je to hodně silový, hodně osobních soubojů, když to tak prostě nebývalo. A samozřejmě do toho vstoupily technologie, jako je VAR a i my máme zpětnou vazbu, co se týká, kolik naběháme kilometrů, v jak jejich vlastně herních zónách se pohybujeme a tak dále, jak jsme vzdálení od míče. No po případě, jak jsme vzdáleni od vyhodnocení nějakých klíčových situací. V dnešní době VAR a technologie jsou pro nás jako rozhodčí velkým pomocníkem. Tak už to není jednoduchý, docela to bolí, ty rána po těch zápasech, protože že pohybový aparát dostává hodně zabrat, ale zase je to o regeneraci, je to o trénincích, které dostáváme od kondiční trenérky a plnění toho kondičního plánu. Měl jsem svalové zranění, neléčilo se to tak, jak bych si představoval, ale teď v současné době jsem v plné přípravě a snažím dohánět tu kondičku, kterou jsem ztratil v průběhu půl roku. Těch zápasů bylo několik, samozřejmě v domácí lize je to derby Sparta Slavie nebo šlágry Sparta Plzeň, Slavie Plzeň a na mezinárodní úrovni byly to zápasy na Chelsea a nebo zápas Anderlecht Monaco v Evropské lize. V současné době mám 271 ligových zápasů, nechci nikoho už dál překonávat a budu jenom rád, když zase někdo překoná mě. Nechci to časově omezit, důležitý je zdraví, to je pro mě teďka v současné době nejdůležitější a když přidám nějaký zápas navíc, tak budu jenom rád. Kdyby mi bylo 16 a někdo by se mě zeptal, jestli chci pískat, samozřejmě, že bych chtěl, je to životní škola, spousta známostí, kontaktů. Lidi se podívají na zajímavá místa, takže určitě doporučuji.